za ty největší, nejskutečnější, nejméně skutečný pičoviny, který člověk kdy na světě třeba udělal, tak se dostane v těchto spíčených, zasraných, hnusných krajinách kolem řečený česká pičublíka, piču hovnomlíka, nebo s mlíkem něco, nebo co to kurva je, tak to hovno, vole. Nějaký Tyrannosaurus se musel vyskyt, Tyrannosaurus ne, to byl moc malý. Ta Česká republika je něco větší, to musel být nějaký Brontosaurus, už dělal takovýhle mega velký hovno. A tam z toho vznikla Praha třeba nejspíš. Jako. Všichni ty kreténi prostě mají nějaký zasraný čuráky, který za něma stojí, jsou s něma a snaží se o nějakou spíčenou, nefunkční, skurvenou, zasranou rodinu, vole. Kterou stejně tady v Čechách, nevíte, co to je rodina, to není, že maminka, já nebudu dělat hospody, ty hovado skurvený prostě. Tohle to není, tohle to není rodina, rodina je, není to rodina o tom, že stejně to neuděláš, stejně to nezvládneš, co tě všichni ponižujou. Co mě kurva ponižujete, vole, já se umím ponížit samotný, ale samotný kurvy, který tady bydleli v tomhle spíčeném bytě, vole, který už nebude dlouho, vole. Zasraně, spíčeně, skunděně, vole. Každý spíčený soudce vrátí na svoje zasrané místo do svého spíčeného bytečku, vole. Dělat si to, co chce. Ale ty kretény jako já, který prostě provedli pár píčový, vole, tak si jdou sedět na 10 let, vole. Za poškrábaní auta, pizza píčovoj. Kretén zasranej, vole. Já, který jsem v životě nikomu neškrábal auto, kretén mě chtěl mlátit, tak jediná šance, jak jeho zasranou pozornost dát někam pryč, tak je poškrábat auto, vole. A co kurva se z toho stane, takováhle kundovina, ani jsem si to nespomněl, nevím o tom nic, vole. A zasranej nějaký spíčený další, ty vole člověk, všichni táhněte do hajzlu.